Čau lidi, toto video bude trochu kratší než je zvykem a jenom se tady chci zmínit o opravě tohoto laboratorního zdroje. Tak teďka krátce vysvětlíme, jak tento zdroj funguje. Funguje tak, že tady si nastavíme napětí, které udržuje, a tady si nastavíme stabilizaci proudu. To znamená, že zdroj udržuje přesně to stabilizované napětí až do chvíle, než proud překročí přes nastavenou hodnotu, a v tom okamžiku se přepne do režimu stabilizovaného proudu. Tady se nám rozsvítí kontrolka konstantního proudu. A v tu chvíli už napětí libovolně klesá a může klesnout až k nule v případě zkratu, ale důležité je to, že zdroj už zde nepustí větší proud. No a takže já jsem tuto proudovou stabilizaci chtěl využít tím, že bych konstantním proudem vybíjel akumulátor, a to tak, že bych ho zde připojil v obrácené polaritě k tomuto zdroji, a představil jsem si to tak, že zdroj se přepne do režimu konstantního proudu. A to se nekonalo proto, že antiparalelně k těmto výstupům je připojená dioda. Takže v okamžiku, kdy já jsem tam takto akumulátor připojil, tak to trochu zaiskřilo a dioda odešla. Takže se to pak chovalo tak, že tady svítila kontrolka konstantního proudu a napětí zde bylo nulové, protože dioda mezi těmito výstupami byla proražená. Já jsem se teda lekl, že to určitě v žádném případě nevyreklamuju, když jsem to teda takhle poškodil. A takže jsem se podíval dovnitř s tím, že to teda musím opravit sám. A ukážeme si, o co tam šlo. A tuto diodu můžeme vidět tady. Tady teďka už je nová dioda, kterou jsem tam vyměnil, že jak jsem říkal, hlásilo to zkrát a napětí nešlo zvýšit, takže stačilo vlastně tuto diodu vypájet a dát tam novou, a od té doby zdroj plně funguje. Hlavní myšlenkou tohoto videa teda bylo vám říct, abyste nevybíjeli akumulátor konstantním proudem tím způsobem, že na něj připojíte laboratorní zdroj v protisměru. Tak jsem rád, že tam ta dioda byla a že teda odešla dioda a že se nestalo něco horšího, protože to už bych asi nedal dohromady.